Tak jak má. Pojďte, tahni se nad něj. Ale příliš, když byl doprava, tak je to dobrý, tak to mohl nechávat. Tam už pak nejsou žádný stromy, ne? Důle. Asi už ne, no. A menší hlubka. Ti to za ně... To by bylo luxus, to bych se asi ani ožil 100%. Pak už mě asi žádná jiná ryba, že mě nebude tak baví. Sleduj to, sleduj to, ať na to, ať to vidí. Velikej. Ale máš. To je dost náročný. Kurva. Člověk, tak by se zapřítomal. Nechce to vzdát. Nechce to vzdát, jo, on zase... Jestli se by vzal tolik sil, už vypadá, že nepojede. Je tady už. A to už ho mám u prutu. Ty vole, je zrá směrem do mi to dobí. Ještě ne, pode mnou.